Zdravím všechny, tady je Flagrant CZ a je čas si vybrat výplatu. Podíváme se totiž opět na Payday 2. Proč? Protože nedávno vyšlo už asi v pořadí 29. DLC, tentokrát s názvem Point Break. Novinkou jsou opět nějaký masky, zbraně a podobně, přeci jenom už i tady zločinci slaví Vánoce, tento krásný svátek, takže... Takže tak. A ještě nejdůležitější věc tohoto DLC jsou samozřejmě dvě nové loupeže. Beneath the Mountain a Birth of Sky. My se dneska podíváme právě na ten druhý heist, Birth of Sky, který je fajný. Tyto dva heisty se mají podobat nějakému filmečku, který vydali ještě před vydáním Payday 2, takže ta atmosféra těchto loupeží má být taková filmová. Já jsem hrál právě ten Birth of Sky a strašně se mi líbil. Je to něco takového nového, jsou tam nové věci. Podíváme se, jdeme na to. Ano, ještě jednou. Těšíte se? Určitě ano. OK, jsem v nějakém lobby s mapou Birth of Sky a já jsem se připojil. Já jsem mu napsal hej a on mi napsal fuck off. Tak jako člověk si tady založil heist, čeká na tři další lidi, já se připojím, napíšu mu slušně čau a on mi napíše fuck off. Leave now, co to je za blbce? O můj bože. Dobře, tohle je úplně ten opačný případ krásného vítání. Tady jsem se připojil a hned jsem tady narazil na partičku krásných a hodných Čechů. Už mě tady zdraví, čau, čau es, ahoj. No, tak s nima to bude mnohem lépe, doufám. Jsem připraven? Oni snad taky? Moje kilo je připraveno? Jejich snad taky? Ta vánoční atmosféra v Payday se mi líbí, i když to jsou zloději samozřejmě tisíc dobí. Vánoční stromky, dolára, dolárka, maže dolárky, zelená. Ano, známe, mezi tím, co vy si tam dáváte čokoládku, kofilu, milénu, oni si tam dávají dolarovky. No, asi musíte začít krást? Ne, nedělejte to. Maximálně kinder vajca v sámošce, nic víc. Tak tohle bylo vtipný docela. Tady šéf Boris nám napsal nic, jste malé levly, odpojte se. Tak se odpojili ti Češi, ale mě řekl, ty můžeš ostať. Ostat, takže... jdeme na to. Takže jdeme na to, já už jsem se bál, jakože bude drzý na mě, že mě vyhodí, ale ne. Zůstal jsem, tak to je, ty, já, to je Payday, já vám povím, tady je někdy strašně velká sranda, už jenom v lobby, už jenom v tom samotném lobby. Zážitky nádherný, vánoční. No jdeme na to, dámy a pánové, jdeme se připravit. Předpřípravná fáze, jdeme na to, hned co se to doloaduje, jak jsem říkal, obtížnost hard, což je paráda, já si pamatuju, když jsem byl ještě mladé štěňátko a hafal venku, haf, tak když vyšla Payday 2, tak vlastně obtížnost overkill, ta třetí, což byla kdysi ta nejtěžší, tak dneska to je taková obtížnost hard, protože přidali už více bulldozeru, přidali čtvrtou obtížnost, no takže... Takže i ta hard je na dnešní docela poměry těžká. Pokud máte ale tady jako ostatní šestou prestiž a tak, tak to ne. Já jsem někdy rád, že mě v těch... Že mě v tom lobby někdy nechají, protože to je prestiž 10, 150, já tady level 65. Když si se o mě mohli poprat v těch lobby. Říkali, prosím Flygane, pojď k nám. Ne, on půjde k nám. Ale ne, víš co, jaký nám prachy, pojď k nám. Teď se hádají o to, kdo mi první vyhodí. Zas říkaj, můžu mít tu čest ho vyhodit, samozřejmě vyhoď ho ty. Ne, já ho chci vyhodit, dobře, tak ho vyhodím já. Ach jo, no a dobře, já to střihnu. Připojil se i Andrej Čikatilo, v závorce Ghoul, ano, jestli jste viděli film Ghoul, tak to je právě o Andrejovi Čikatilovi. Od českého režiséra, nevím jestli to ona dělá si tady reklamu na ten film, můžu vám rovnou říct recenzi. Na české poměry to je dobrý, snažil se trošku přiblížit té Americe. A je to hodně velká Amerika, ale na české poměry dobrý. Pokud jste zvyklí na ty americké duchařiny, nepřekvapí vás tam nic. A už to jde, už si to roztáčí, dámy a pánové, obtížnost hard, ta je úplně, ale úplně adekvátní, jak jsem říkal.
Birth of Sky, haste, jdeme na to, jdeme vykrást něco málo, zarobit nějaký love, jak si koupíme auto nové, znáte to. Dobrá tedy, tato ještě počkáme na Karla Gustava Emila Mannerheima, který má 25. prestiž, maximální level, je to taky Čech, všichni jsou Češi v tomto lobby, což je skvělé, ta komunikace bude aspoň lepší o něco, i když se něco pokazí, tak Češi jsou výbušní, tak hned nadávají a svádí to na sebe, že? Ty jsi za to mohl, ne, ty jsi mě kopl, vole, ty směš duchl, ty hajzle, no a takhle to už funguje. Takže tenhle payday, tento hejst začíná v tomto letadle. Nebudu už říkat ale víc informací. Nebudu už říkat víc informací, protože jak jsem říkal na začátku, toto je takový filmový hejst, takže kdybych něco řekl, co se bude dít v budoucnu, tak to by byl spoiler. Vůbec se mi nelíbí tenhle ten cibulový účes, co má on, takový jakoby ten... Copej, mi se to líbí, takový ty chlapský drdoly, ale když mám hodně vlasů, že? Když mám pořádný ten drdol, a ne když má tady tuhle tu malou cibulku, jo? Kde je to, kde on je? S tou malou cibulečkou, jo? Takže tady vidíte velké kupky peněz. Ty potom budeme lovit, ale ty potřebujeme zaktivovat tlačítko tam nahoře a kvůli toho musíme vlastně obejít celý tento letecký prostor. Aby jsme to zaktivovali, většinou se to chodí tak, že tam jde jeden či dva, kteří mají nějaký lehký armor, aby tam byli rychle, ti ostatní počkají prostě dole a zabíjejí tyhle ty vojáky jsem ještě snad v předchozích hejstech neviděl, možná to je kvůli toho, že žádné hejsty snad nebyly v letadle, pokud se nemýlím, přeci jenom už jsem dlouho nehrál, takže je možné, že... A tady už máme prvního buldozera. Ano, tak ten přijel hned z nějakého pole. No dobrý den, už je po něm, nebo se tam ještě někde schovává? Já jsem zvyklý s tady k tou AK5, jenom hipfireovat, prostě nemířit moc, jenom hipfireovat, to je ten buldozer? Ne, to nebyl buldozer. Tlustý byl, ale buldozer to nebyl. Jenom si hrál na buldozera. Výtečně, musíme to zaktivovat a uvidíte, co se bude dít potom, protože to je úžasné. Létající UMPčko, pričo ne? On může, když je to UMPčko, to může, to byla overpowered zbraň v Modern Warfare 2, hodně silné SMGčko. Za mnou, dobře, tedy, měl bych někdy mířit, ten hipfire se přeci jenom nevyplatí na takové další vzdálenosti už, ale AK5, forever young, stále miluju. Dobře, tady to zaktivujeme, můžu mít tu čest, nemůžu mít tu čest, vyskočíme tady dolů a tady už... se nám dostanou k nabídce padáky. Padáky, otevřená tato platforma, co to znamená? Ano, už vám to je asi jasné. Skáčeme. Četl jsem recenze a někteří to pokazili, buď si nevzali ten padák a prostě se rozplácli jako placka na snídani, anebo vyhodili ten parašut, mysleli si, že tím Gčkem ho zaktivují, ale tím ho vyhodíte. Výsledek, znovu bude z vás obyčejná placka. Andrej Čikatilo je vrah, ano, to je vrah. Máme tady Čikatila. Tak, teď jsme dorazili na zem a musíme hledat ty tři velké kupky. Vyhodím ten padák, vezmu tyhle ty... Tohle není ta velká kupička. Ty kupičky, které hledáme, jsou několikanásobně větší. To jsou takové malé zbytečky, které můžeme přihodit do té velké kupky potom. Jak najdeme tu velkou kupku, dáme signál a... Přiletí letadílko a odnese si to. Těch kupek jsou tři ty kupky. Tak co, dáme tady nějaký ACDC, Hell's Bells do jukeboxa, kteří budou v Praze. Nahodíme tam do jukeboxa nějaký ACDC, co? Ne, to stojí moc peněz. Většinou ti nejbohatší lidi jsou největší škrti. Oni vyhodili Andreje Čikatila, on napsal, že neví, co má dělat. A byl vyhozen. Byl normálně tím Borisem, nebo jak se jmenuje ten náš líder. Byl vyhozen. Byl normálně vyhozen. Tohle je dobrá pyrožina, to je dobrý pyroch. To je dobrý pyroch tady tohle. Ten určitě je ze Zbiroha. Vy nevíte, jak se dostat do Zbiroha? A to chcete odmaturovat? A nevíte, jak se dostat do Zbiroha? No tak to máte, to budete mít problém na maturitě. První otázka na maturitě je, jak se dostat do Zbiroha. No. A pokud řeknete někam na Brno, tak je to špatně. Většinou někdo se připojuje, většinou ty velké kupky, ne ten kupka, ten malíř, ale kupky těch peněz jsou většinou na střeše. Většinou jsou na střeše, na střešních prostorech, no. Ježíš Maria, trošku mi tady dávají zabrat, ještě, že mám ten lepší armor.
a že dávám takový, že dávám jednu hlavu za druhou. Yes, našel jsem první kupičku, musím dát signál. Dám signál, já jsem se netrefil. Takže signál, já tu kupku ale nemůžu najít, kde je ta kupka? Co to je za hnusný buggy tady? Mně se zdá, že ta kupka měla být normálně tady, protože tady je ten padák, že? Tady přiletěla ta kupka. Ale prostě, cože? Co to je za hovno? To je nějaký divný, dámy a pánové, vám povím, protože ta kupka... A, ona je tady dole! Ježíš, ona je tady dole, no tak řeknu hned, já teď nevím, jak se může přihodit do té kupky, tady, tam je někdy možnost. Ježíš, Maria, to je nějaký... Ta výplata dvě je nějaká zabugovaná, ne? Tak, já si tady lehnu, protože už mi došel štít a už mi berou přímo životy, přímo do emocí mě zasahujou. To není ukazovatel životu, to je ukazovatel emocí a oni je hodně zraňují. Tady se ještě na chvilku schovám, přebiju, já jsem čím dál tím pomalejší. Když se zdá, že čím dál tím pomalej nabijím. A všechno. Tak, až dorazí helikoptéra, tak to musíme připevnit ještě pořádně. A jdeme to připevnit, teď mi to vezme, mě to vezme všechen život, tento pád. Mně se zdá, že kdysi bych skočil a byl schopný ještě běžet maraton. Ale tady, ty jsi můj anděl strážný, Tingusy. Thank you very much. Nebo jak se říká u nás v Ostravě, díky, pičo. Ano, to říkáme, bohužel. Je mi líto. Tak, připevňujem to. 4 ruce jsou potřeba na připevnění. Je 4. ruka. Vítečně, ještě poslední. Tak, je to tam a ještě tady, z jaké strany ještě? Ještě tady, ještě z této strany, to probereme. Nevím, jakoby se mi resetly schopnosti nebo všechno, protože mi se zdá, že já jsem nějaký slabunčký, nějaká oslabená imunitka, možná rýmečka, nevím, no. Ty peníze, Boris is dead. Já ho zachráním, možná si šplhnu, aspoň mě nevyhodí potom. Boris, jsem tvůj anděl strážný, namažu ti perutě a do nebe vezmu tě. Ne, ne, do nebe ještě nejdeš. Jsi oživen, plný síly. Dobře, jdeme hledat druhou kupičku. A jedna kupka bude určitě někde na zemi. Jo, našli to, je to na zemi. A tady myslím, já zkusím vzít tuhle tu batožinu s těmi zbytkáčky. Ten zbytkáček, no víte, když se ožerete a ráno ještě máte ten zbytkáček, tak neříkte, protože víte, jak policajti nemají rádi, když řídíte s tím zbytkáčkem ještě. To není fakt dobrý řídit se zbytkáčkem. Tak, nemůžu to tam ještě přihodit, ty batožiny by měly jít přihodit do toho. Tady by měla být možnost hodit to, připojit to do té kupky. Nevím, teď to asi nejde, možná když je nějaká kupka, kde chybí prachy. Je to možný, no. Tak, tam je nějaký velký sraz do dobrodinců, tak jo. Vás mám rád, vám hodím překvapení, v kulatém provedení a trošku výbušném. Můj dárek rád vybuchuje, no tak vy to krásně přeskakujete. Parkour od Matrixa. Taser. Dobrý den, pane Taze. Tak, já vám ukážu, Taze. Tak, dobrý. Cože? Sniper? Sakra, mi vzal celý armor na tu jednu střelu. Toto je sakra obtížnost hard a já mám ten nejlepší armor. Co se to děje? Tak připevníme tyhle ty strapce, sakra, jak se tomu říká. Já zapomínám někdy česky, jo, to si z toho nic nedělejte. Jak díváte se na ty filmy už jenom v angličtině, všechno čtete v angličtině, zapomínáte ty české slovíčka, které jste často které často nepoužíváte, tak je zapomenete. Já jsem si nedávno nemohl vzpomenout, jak se řekne česky plank, prkno, jo, trvalo mi to hodinu, než jsem si to uvědomil. Strapce, no to je jedno. Tak, ještě třetí kupička, a já si myslím, že třetí kupička bude někde tady. Gather the yes. Takže teď máme za úkol brát ty zbytkáčky, ty malé peněžní bankovky, které spadly, a dodat je tam. A přidat je tady do té, do té kupičky, no. Jo. Jasný, jsou tam na střeše, tam já zajdu pro ten, Aha, souhlasím. Takže já vezmu tady tuhle tu, ať vypadám, ať dělám, že něco dělám. Já většinou, moje práce většinou na těch hejstech je, protože mám ten velký armor, tak většinou je střílet, jo, jenom střílet, jít na to po hlavě.
že jak Koller, ten se zaměřoval v reprezentaci, jak hrál fotbal jenom na ty hlavičky. Já jsem něco podobného, no. Já si tady zatím přepnu na P90, P90. Tak, ať to bereme rychleji, nahoře jsou 3. Jakže to máme 6, já mám 7. Ano, dobrý den, helma ti upadla, myslím si, že už jsme našli všechny. A teď ještě, kde... Tak, dobrý, to má dobrý range, no. Skvělá, to sam machine gunna. No, padají nádherně. To je tam nahoře, na střeše, ne. Bacha na to, to je omyl, to je tady dole. To je tady dole, vole, takže to hodím tam. Find those fucking bundles, já vůbec nevidím důvod, proč být prostý. Jo, to je správná demotivace, správný. Šéf, kdyby četl, jak řídit správnou byrokracii, by věděl, že se musí motivovat ti pracovníci trošku. No, ještě jeden baťok, to je tam na střeše, tam ten Boris, šéf tohodle, tento loupež je tohoto utkání, tak je vedle toho hned. Já jsem vám tady hodil armor, hoši, tak si ho vemte. No a vemte ten, ano, to je přesně ono. Lighter flare. Ano, tam je někdo na střeše, tak ty to určitě zapálíš, že jo? Zapal to, tak na škýtaře tady mám speciální věc, je mrtvý, že? Já jsem chtěl využít ten můj mečík, ten můj, to je čím přihazujete do kamen, to je proti čertům, kurňa. Víte, jak přijde Mikuláš s čertem, čerta nechcete vidět, jemnete ho po hlavě a vezmete si ty brambory a uhlí. Že, vy jste to nezapálili? Tak co? Tak vy jste co za tým? Já nevěřím vlastním očím. Ne, už přestávám, ne. Moje oči už neslyší, moje uši nevidí už pomalu z toho, co oni tady dělají. Tak, wait for the pickup, už vezmeme akorát pickup, pak to bude ještě trošku epický. Pak to bude ještě trošku epický, každý hejs Jeff Payday 2 má takovou krátkou pasáž, která je trošku monotónní, repetitivní, že třeba stage jsme 10 minut jenom sbírali, tady ty kupky, nechte mi ty svaťáky. Tak, já ho jebnu pořádně čertovským mečíkem, bam, no, je tady, zapaluje, sakra, to je dobrá věc. Ty jsi normálně z Ruska, ty máš normálně beranici, to je normální typický Rus, že jo, že ano, děvočka či málčík, to je otázka za všechny prachy z tohoto hejstu. Berte ammunition, berte tady tu munici, nedal jsem to tak jenom pro obšťastnění vašich prarodičů, vůbec ne. Tak, my to jdeme připevnit. Připevňujeme, nezastavujeme, připevňujeme ještě zde. To je správná motivace, to je motivace, ty mezi tím, co tady jako upevňuješ čas, kterou já upevňuju, tak si mohl tu poslední čas. Ježiš, vy se neumíte domluvit, Karl Gustav Emil Manner, hejme, 25. prestiž, nevypadá to na to, dobře. Teď je skvělá pasáž, kde my musíme uniknout přes kanalizaci. Takže dámy a pánové, vítejte na mém kanále, na mé kanalizaci Flygun.cz, můžete zanechat odběr, pokud jste ještě nezanechali. A jdeme do této kanalizace. Kanalizační úroveň, jdeme týme. Smradu se nebojíme. Spíš ho vítáme. Zase kurně, takový malý páta. O všechen život málem jsem přišel. No tak ty jsi skočil tady. You need termite paste? Kdo má nějakou termopastu? Doma já mám možná tak pastu na zuby a na procesor, že? Musíte přepastovat procesor. Občas ho přepastujte, to je důležitá věc docela, jo? Tak doma termální pastu. Má tady někdo tu termální pastu? Myslíte, že se to dá obejít? No ne, s tím systémem jen tak nevyjebete. Potřebujete termální pastu. Někdo už tady má termální pastu, takže dobrý. Skvělý. No, tak to bylo jak v nějakém cirkusovém představení, tady tohle. Jebnu ho čertovským mečem a tebe taky jebnu čertovským mečem. A já tam potřebuju být první na tom místě, buldozer. Ne. Víte, jak říkáme buldozerům? Dneska ne, ten spadl, ten umřel docela rychle, no co, to jsou ti jednodušší buldozerové. Tady tyhle, dívejte se na ty hlavičky, jak dávám. Termální pasta na 12 hodinkách, potřeba.
Dejte tam tu někdo tu termitovou, ne to není termální, to je termitová pasta. Nahoďte tam někdo tu termitovou pastu a nedělejte za gorinu. Nedělejte za gorku a hoďte tam tu termitovou pastu. A teď přichází ta nejlepší část, kde musím být první, já tam musím být první. Budu první, otevřte to, já tam musím být první. Tak teď jsem prostě jak na Kraftkonech, když přijede Gogo a tři, to, a Ardošt musí být první na podpisovačce, jo. Dobrý. Doufám, ne, kurňa, já jsem si měl sednout tam, to je poloha pro řidiče, já jsem to chtěl řídit, no tak já jsem si sedl špatně, no. Tak to je prostě, když si jdete pro podpis, jo, od youtubera. A ježišmarja, najednou vás někdo skopne a vy jste zraněni, no. No co, takže tady může, tady, takže tři se válí a jeden řídí, no, takže. Takže, jo, tam má krásný pramínky obarvený, no. Jo, docela mi chybí třeba tady, jak čekají ti policajky, že by tady byla třeba nějaká akční pasáž, nějaká animace, stejně jak jsme padali z toho letadla, že by tam byl pohled Boha zvenku prostě, jak padáme na chviličku jenom, anebo tady třeba jak vyjíždíme z té kanalizace a tam na nás čekají ti policajky, menší kinematografická ukázka, sice to není zvyklé u Payday, ale myslím si, že by to zvládli. Jinak tento heist chválím, to padání z letadla, ježdění na tomto raftu, jak raftáci mádl kotek, že? Celkově ta kanalizační pasáž. Moc se mi tento hejst líbil, protože to bylo něco jiného než ty předchozí. Podíváme se v příštím díle i na Beneath the Mountain. To je taky pěkný, no ale tady už je ta nejlepší část samozřejmě dnešního dílu, počítání peněz. Ježiš, to by mi bohatě stačilo na celý život, si myslím. To je jak Donald Trump, jak řekl: My dad gave me a small loan of $1 million. V překladu, měl jsem těžké dětství. Můj otec mi dal malou půjčku v hodnotě $1 milionu. Donald Trump, to je teď kandidát republikánský na amerického prezidenta, momentálně vede. Jestli bude prezident, tak to ještě dopadne špatně s celým světem. Takže, tady vezmeme ještě kartu. Nějaký... this is a gauge weapon pack number one item, no super, tak nějaký materiál jsem dostal. Dámy a pánové, tohle by ale bylo všechno pro Payday 2, ukázali jsme si z Brusu nový heist, Birth of Sky, a příště se podíváme na Beneath the Mountain. Pokud se vám toto video líbilo, určitě zanechte nějaký ten like či nějaký ten koment a mějte se krásně a čau.